politické prohlášení by měla zaznít jako výstřel z těla. Tak kdo nedorazí, to je zajímavý seznam. Nepřijde Jiří Rusnok, omluvil se, že mají nepovinnosti, Rychetský, omluvil se Picek. No, Daniel Hulka má kocovinu, to... Tyva, já budu strašně zklamaný dneska večer, tyva. Nebudeš. Já jsem se mentálně nastavil na to, že Zeman oznámí, že nebude kandidovat. Jednak chceme samozřejmě tam pustit ten headline z toho jako takovej, který tam natočí Keblušek na telefon. S tím, že jsou tam připravený. Ten projev. Ano. Ten projev bude na mobil. No, tak dáme úplně neutrální výraz. Část pozvaných členů se omluvila. Miloš Zeman večer oznámí, jestli bude znovu kandidovat na prezidenta. My potřebujeme dneska večer, aby jsme měli co nejdřív informaci, co jim řekl. Ale možná režie by mohla propíchnout do ucha Marianě to, co poteče sem. Takže to uslyšíš. Zeman teda? Podle mě potřebujeme takovýhle krátký slova jenom. No? Říkám si, že to je takový shot o Zemanovi bez Zemana. No počkej, to mně přijde tohle, že je fotka na to, že jde dál. Ano. Když řekne ne, takže bychom to zdraví dali takhle. Slyší Mariana to, co se děje v sále? Co si píše? Zeman nepřipustí, aby respekt měl předem pravdu. Honzo, už to tam mladí, už to tam mladí. Už se to blíží, ty. Co řekl? Já jsem to neslyšela. Ale víš co, tak se sválně večer nedívej. A počkej, a zítra si vem noviny do ruky, aby ses jako postaru.